Ahoj, já jsem Vardedy a tohle je první díl ze série faktů z druhé světové války. Tak jdeme na to. První fakt. Druhá světová válka byla tím nejničivějším vojenským konfliktem v celé lidské historii. Stála víc peněz, zničila víc majetku a zabila víc lidí, než jakákoliv jiná válka předtím i potom. Hlavně díky ní vzniklo i několik významných organizací, jako byli předchůdci Evropské unie a OSN. Druhý fakt. Z každých 5 německých vojáků, kteří padli v boji v druhé světové válce, zahynuli 4 na východní frontě, což jen dokazuje brutalitu a krutost, s jakou se na frontě proti Sovětům bojovalo. V potaz však musíme brát i to, že se zde bojovalo nejdéle. Třetí fakt. Celých 80% mužů, kteří se narodili v Sovětském svazu v roce 1923, druhou světovou válku nepřežilo. Nejvíce z nich však padlo v první polovině války. To by bylo pro dnešní díl vše. Pokud se ti video líbilo, zanech zde nějaký hezký komentář nebo ho označ palcem nahoru. Aby ti další videa neutekla, dej odběr. Ahoj!